Posloucháte dopolední radiožurnál. Dneska jsme na návštěvě, jsme na kampě u skláře a sochaře Martina Janeckého. Tak děkujeme za pozvání. Děkuji, že jste přišli. Dobrý den. Já mám radost, že tady se ozývá sympatické hučení toho všeho, co používáte k svojí práci, o které teď hodinu budeme mluvit. A řekněte mi, duch kampy existuje ještě? Duch kampy, jako já si myslím, že naprosto, teda aspoň snažím tím, že jsem se tady, tím, že jsem se sem jako umístil, tak to doufám, jak trošku pomůžu, aby tady opět, kdyby tady náhodou nebyl, aby tady opět byl. Základ byl samozřejmě tatínek a maminka a zásadní věc byla, že táta v tom skle pracoval a v 93. postavil sklárnu, ve který jsem začal, takže já jsem měl trošku jako náskok, že jsem během té 8. třídy už do té fabriky chodil každý ráno. A vlastně pak jsem šel do prváku, odstěhoval jsem se do oboru. Díky Pavlovi Zatloukalovi, který tam dělal ředitele v té době, tak ta škola začala vysílat vždycky pár nějakých jako mladých sklářů, který tam předváděli v centru, který tam ty Francouzi nebo Holanděni vytvořili, takže já jsem byl vždycky jeden z nich. Už jenom to, že jsem byl vlastně v jiný zemi, potkal jsem jiný lidi, oni pracují úplně zase jinou technikou než v Čechách. Díky tomu jsem vlastně získal nějaký kontakty, který jsem si udržel a prostě jak tu školu jsem dodělal, tak jsem teďka vyrazil za nima, no. Takže vlastně ta první možnost byla, když jsem odjel do Švédska, kde jsem pracoval pro pana Obrubu, takový akademický malíř, pak jsem ležel v Jižní Africe a pak jsem to jako střídal vždycky Švédsko, Afrika, Švédsko, Afrika, Švédsko, Afrika, protože v Africe jsem chtěl být, ale ve Švédsku jsem si potřeboval udělat ty penízky, abych mohl zpátky od té Afriky, to jsem vždycky zastavil doma, vypral jsem si a jel jsem z dolů. Ten svět mě jako zajímal vždycky a já jsem dost jako hodně jako makal jako mladý kluk, nebo snažil jsem makat furt, ale jsem byl taková houba a furt jsem se všude jako trošku cpal a hrozně mě to bavilo to sklo. Jsem vždycky jako vysnil nějakýho skláře, ke kterému bych se chtěl dostat, nějakým způsobem se tam dostal. Já jsem se dostal k tomu Morisovi díky tomu, že dělali zrovna nějakou věc, se kterou zrovna vymýšleli, jak se vůbec dá udělat a já jsem zrovna něco podobného někdy prostě v Čechách dělal, prostě ve fabrice, ale jak jsem to udělal, říkal, no, tak jsem dej bagel a budeš tady prostě nám pomáhat. A pak samozřejmě ta Amerika, tam jsem byl první v roce 2001 v létě, potom 2003 jsem tam vlastně odjel na furt s tím, že tam vlastně i zůstanu, jo. Ale čím díl jsem tam byl, tím víc jsem chtěl potom jako domů. No. My jsme vlastně hodinu před tím, než začal tenhle rozhovor, sledovali, jak děláte jednu jedinou lidskou ruku. A musím říct, že pro mě to je fascinující dobrodružství. Jak člověk se učí vlastně anatomii lidskou, anatomii ruky, anatomii tváře? No, to je dobrá otázka. Já jsem se tím musel jako promodelovat úplně. Že člověk je strašně zajímavý, že když člověk modeluje třeba ruku, tím začíná, tak zjistíte vlastně, jak hrozně málo o tom tvaru nebo o té věci vůbec víte. Jo. Že když třeba jsem ji učil, tak lidi dělali prostě ruce s 4 prstama, neviděli, že tam nemají palec. Takže je hrozně jako důležitý se naučit ty věci vidět. Takže teda musím jako říct, že to sklo je tak specifická věc, že vlastně vás to nemá moc kdo naučit. Takže jako je to o tom se tím vlastně tu neustálou repeticí jako a tím zkoušením se člověk dostává potom k nějaký té reálnosti, no, té věci. Řekněte mi něco o svém prvním pokusu omylu, třeba pokud jde o hlavy. Já jsem na YouTube sledovala se Zatajeným dechem, jak 2 hodiny vyrábíte jednu lidskou hlavu, která je skutečně neuvěřitelnou sochou. Tak samozřejmě člověk se musí odprostit od toho, že udělá nějakou realistickou věc, jo. Že on člověk se musí jako promodelovat takovou tou karikaturou trošku a karikatura k tomu je trošku pomůže, jo. Mít nějakých prostě 5 jednoduchých kroků, kde má udělat nějaký prostě tvar. Druhá věc, jak jsem mluvil i s tou rukou, je neuvěřitelný, jak lidi vlastně ani nevědí, kde mají nos někdy, jo. Že prostě, že když to modelují poprvé, tak udělají nos prostě na čele, jo. Anebo je to zase o tom, že ty lidi fakt se neumějí moc koukat, jako. To znamená, že když budu dělat svoji první hlavu, mám čekat na to, že to bude spíš květák, tak jako lehce nepovedený, jo. To je možný, no, ale to vás nesmí odradit, no, jich bude hodně a pak se to začne, pak se to zlomí a... Já jsem se dívala na ty tváře, na ty hlavy, co jste udělal a většinou mi přijde, že jsou to mužské hlavy. Udělat ženskou nebo udělat krásnou ženu je složité?
ta mužská hlava je mnohem jednodušší v té modelaci než ta ženská. Ženská tvář je velice jemná a když vlastně děláte nějakou ženskou hlavu nebo ženskou tvář a uděláte chybu, tak je z toho chlap. Ale není to nikdy obrácené, že byste dělala prostě chlapa a udělala chybu, tak z toho není nikdy ženská, to je vždycky ošklivější a ošklivější chlap, jo. Že to je prostě ta hranice mezi tou ženskou a chlapem je fakt velice tenká a nesmíte se přesto dostat nějaký prostě z toho vyleze chlap. Takže já se tím jako promodelovávám, jako jsem říkal na začátku, a nechávám si to na takový ten podzim života, až to nastane, takže budu dělat jenom ženský potom. No. Vy jste, Martine, v nějakém rozhovoru řekl, že jste měl štěstí, že jste se dostal mezi ty nejlepší skláře na země kouli. Kolik jich je a kde je budu hledat jako mladý sklářský učeň, když se budu chtít naučit to, co vy? No, já si myslím, že jako většina jsou v Americe. Je to, já nevím, Martin Blank nebo William Morris. Bohužel William Morris už jako nepracuje, ten šel do důchodu asi před 8 rokama. Pardon, to je ten, co chytá na Havaji ryby. Přesně tak, to je přesně on, no. Co se týče té tradice, tak Amerika je strašně mladá tady v tom. Tam sklo se dělá na nějakých 40-50 let. Američani mají jednu obrovskou výhodu, že jsou strašně pilný, nebo mají takový jako to obrovský nadšení a oni se nestydí jako učit v jakýmkoliv věku. Jo. A tím pádem oni se za těch 50 let dostali prostě na úplnou špičku ve světě, v tom foukání skla, jo. Což oni přebrali hodně jako italské techniky. Další člověk je Dale Čihuly, který vlastně kolem toho Seattlu postavili Pilčák, což je taková škola, která byla postavena v nějakém lese, někde prostě asi hodinu nad Seattlem. A to bylo místo, kde ty lidi se seznamovali s těma lidma, kteří to sklo opravdu uměli a nikdo neměl problém jako nějakým způsobem šerovat to, co se dělá, ale samozřejmě v těch odvětví nebo těch technik, ve kterých ty lidi jsou fenomenální, je hrozně moc, jo. Takže já bych řekl, že na světě je třeba nějakých 10 až 15 nějakých jako špičkových úplně mistrů, který v tom svým odvětví vlastně jsou nejlepší na světě, takže záleží, co si jako vyberete jako za techniku, kterou byste se chtěla naučit. Já bych se chtěla učit ty sochy lidské ze skla, co umíte dělat vy. Jak se ta technika jmenuje v angličtině? No, to se jmenuje jako inside sculpting, že to je o tom, že vlastně ta věc se modeluje zevnitř té bubliny různýma nástrojema, který vypadají velice legračně, ale docílí se tím vlastně, že ten povrch není nijak ta barva není nějak přerušená, že ten tvar se docílí vlastně tím vytlačováním toho skla zevnitř, no, nebo té tloušky skla, nebo té stěny. Martin Janecký, sklář, sochař, dneska nás hostí ve svém ateliéru na Kampě. Po mnoha letech se vrátil ze Spojených států. Pojďte mi ještě udělat tady průvodce po téhle zadní stěně konírny, abych pochopila, co je na co. No, takže tady je to vlastně rozdělené do takových částí, že tady vlastně na té mý levý strany tady je, vlastně tomu se říká truml, to je taková věc, ve které se věci ohřívají. Tady ta strana je uspůsobená k těm menším věcem, jsou tady dvě malé tamprovny chladící pece, ve kterých ty věci se chladí. A veprostřed tady máme tu sklářskou pec. To je ale velký žár, kolik tam je? Teď tam je 1100, je tam trošku míň, ale ta jede vlastně 24 hodin denně. A v tom je nějaký velký květináč, ve kterém je asi 200 kg skla. Tato technologie je z Ameriky všechno převežená. Já jsem samozřejmě si mohl nechat něco postavit tady v Čechách, ale já, jak jsem byl v té Americe strašně moc let, tak jsem i na tady tu technologii zvyklý. Takže jsem vždycky říkal, že až tu pec tady jednou postavím, tak to všechno nechám postavit tam. A jsem ten člověk, který to staví v Seattlu, se jmenuje Fred Metz a to je vlastně nejlepší stavitel vůbec sklářských technologií, který staví. Ten člověk je naprostý genius. Jak se jako známe dlouho, v čemu teda jako malý studia moc nestaví, tak mi řekl, že to pro mě udělá. Takže ta technologie je ze Seattlu, připlavalo to přes panamský průplav prostě nějakým kontejneru, pak to sedělo u Rykla v Nižboru asi půl roku, než se to tady jako nějak zrekonstruuje díky Martinovi Vichtrlemu, který mě to tam nechal uskladnit. A pak jsme to sem táhli přes pana souseda, pan Samohýla, který nás jeden den nechal vlastně s tím proběhnout, takže jsem přijela taková firma, která se zaměřuje na takové jako dvoutunové věci, které
jsem prostě nějakým způsobem do toho. Já jsem zaplať pánbu někde prostě předváděl ve Francii, takže jsem u toho nebyl, jinak bych to měl asi, bych prostě byl úplně šedivej z toho, ale Petr Vodička, který je člověk, který tady se mnou tu myšlenku toho studia dělá asi už 5 let, protože my jsme to studio nebo to místo hledali úplně po celý Praze a všude. Ale z nějakého důvodu prostě ta kampa prostě jako vychází, jinak všechny ostatní místa nevyšly. Tak ten díky němu se to sem dostalo a mnoho dalších věcí díky němu se tady jako stalo. Vrátíme se ještě zpátky tady ke stolu. Nebo možná tady k tomu pracovišti, na kterém jste tu ruku tvaroval, protože to je taková v podstatě lavice. Tady jsou nástroje, které vypadají trošku jako mučící nástroje, ale nejsou. A jsou tady dva hořáky, kterými ještě tu ruku přihříváte. A za vámi je kyblík, to kdybyste se spálil, nebo na co to tady je, ten kýbl s vodou? No, ta voda je strašně důležitá během prostě té práce. Člověk si musí občas ochladit ruce, protože je furt v tom blízkém kontaktu s tím žavým sklem. A i to sklo se vlastně tvaruje namočeným papírem, protože tam ta voda je tam pořád hrozně důležitá. Jinak to nářadí, to jsou prostě takové moje prodloužené ruce. Můžete na to za nějakých okolností sáhnout rukama? Jde to, ale musíte být rychlá. No, takže jako když budete mít namočenou ruku a trošku se toho dotknete, tak se vám nic nestane, ale musíte samozřejmě ve všem je fingl. Tyhle ty nástroje, pinzety obří, já bych to tak nazvala, kleště, nůžky, má to nějaký profesionální název, nebo prostě je to tak, jak to říkám, kleště, nůžky? Jak to říkáte, přesně tak. Tak a teďka je tady něco, co mně přijde, že úplně do sklářské dílny nepatří, alespoň jsem to v žádné sklářské dílně nikdy neviděla. Stojíme na perském koberci. Tak je perský kobereček. Já jsem už na té Aliešce, tam jsem našel nějaký koberec a vždycky jsem tam večer ležel před tou pecí. To zní strašně to romanticky, ale už jsem si občas spíš narovnat záda, tak jsem tam v tom teple jako ležel a nějakým způsobem jsem si na to zvyk a jsem říkal, až to studio postavím, tak jsem takovýhle kobereček na chvilku vždycky občas dám, no, během té práce. To znamená, že dobrý sklář potřebuje fyzioterapeuta, protože trpí záda. Co trpí ještě? No, já pomalinku se rozpadám úplně celé, musím říct. Jsem to trošku přepálil, ten začátek v životě asi a teďka. Počkejte, jak ve sklářině přepálím začátek, že tahám těžké věci nebo čím? No, možná tak, no, že všechno si člověk myslí, že úplně, že nějaký superman a všechno unese a odnese a zvedne, a, ale jako musím zaklepat ještě, jakž tak držím, jo, pohromadě, ale už se nějaký části ozývají a mám fyzioterapeuty 2. A nebude to lepší, ještě uklidním vás. No, to jsem taky slyšel, no. Vy jste se umístil zpátky do České republiky po té, co jste velmi dlouho pracoval a učil ve Spojených státech. Je to už natrvalo? Dá se to u muže vaší profese říct, že to je návrat domů? Já jsem právě, že strávil posledních 20 let ježděním po celé zeměkouli a učením a všem možným a předváděl jsem prostě různě jaký předváděčky a jak jsem se snažil i tu techniku nějakým způsobem reprezentovat nebo zprofanovat, nebo já nevím. Potom po nějaké určitý době, tak se trošku připadal nějaký cirkusák, který jezdí z místa na místo a já něco tam udělám, oni mi zatleskají, pak letím zase někam jinam a tak to furt jako šlo furt dokola, což jako je hezký život, jo. Ale trošku jsem jako, teď to řeknu, jako trpěl hrozně, ale jako, že jsem vlastně měl míň a míň času na to jako dělat ty svoje věci a nějak a trošku se s tím začít zase trápit a trošku to nějakým způsobem posouvat, takže já jsem si jako řekl, že do určitého věku bylo dobré jako založit to studio a začít zase tvrdě pracovat na tom samotném sklatí, na té svojí tvorbě, no, což mi potom začalo hodně chybět. No a ještě do toho jsem prostě sem patřím, no, jsem Čech a vždycky jsem, já jsem do té Ameriky odjel s tím, že tam zůstanu, ale vždycky jsem, no po nějaký určitý době jsem jako věděl, že prostě musím být doma a já vždycky jsem měl ten sen, že to v té Praze jako bude, že to tady udělám. No a ta Praha je pro mě strašně důležitý, nádherný město, plný úžasných kreativních lidí, který kolem sebe mám a
ten domov byl vždycky tady, prostě ať jsem byl, kde jsem byl. Jako jo. Dá se říct, co byla první věc, která vzešla tady z téhle dílny? Jestli to bylo něco zásadního, nebo jestli to byl nějaký výrobek, na kterém se zkoušely věci? Jak to funguje? První věc, kterou jsme tady udělali, tak to byla spíš taková symbolická, vlastně nějaká hlava, jsme si řekli, že, kterou se tady potom jako necháme, vystavíme, a přijel můj táta a jsem tady uplácal tu první hlavu a pak jsme šli na pivo. No. Martin Janecký, sklář, suchař, dneska je hostem Radiožurnálu. Lépe řečeno, jsme u něj na Kampě v sympatické sklárně, která byla původně oranžerí, pak koněrnou a za totality trafo stanicí. Řekněte mi, jak dlouho jste strávil na Aljašce a řekněte mi něco o své aljašské mámě. Já jsem strávil na Aljašce skoro 9 let, abych to upřesnil, tak každou zimu 3 měsíce, 2 až 3 měsíce a zbytek toho roku jsem většinou lítal po těch školách, kde jsem učil, různě ty předváděčky, do toho jsem občas letěl domů a ta moje aljašská máma, to je takový člověk, kterýho jsem potkal v Pilčaku, což je škola asi hodinu nad Seattlem, kde jsem učil. A nějak jsme se zase zkámošili a jí mohlo by nějak přes 60 let té době a ona mi právě říkala, že má takový malinký studio prostě na Aljašce a říkám, že se rozhodně tam půjdu podívat, jsem v životě nebyl. A po nějaký dramatický věci, která se stala v jejich rodině, že jí zemřel se nějak tragicky a ona mi napsala, že to by bylo lepší, abych tam nejezdil a že takové není moc hezké dobrá situace tam, takže já jsem tam přesto jako jel, měl jsem tam být na 14 dní a zůstal jsem asi na 2 měsíce, takže já jsem teda jako neměl moc jako kam jet, nebo se nemohl se kam vracet, nebo tak jsem tam zůstal s ní, jenom jsme dělali, no, že ona si něco vymýšlela, nakreslila to na zem, nějaký vlastně tvary nebo cokoliv, já jsem tam s ní byl a jenom jsme dělali sklo asi 2 měsíce a nějak jsme nějakým způsobem si vytvořil nějaký vztah k sobě. No a ona potom rok na to, jsem se nějak vracel, ona začala stavět takový veliký studio naproti tomu svýmu malýmu, který byl v takový malý garáži. Ona mi řekla, že prostě, že jestli budu chtít, tak můžu vždycky přijet a chvilku budu dělat pro ní a pak si můžu něco pro sebe. No. Tak jsem tam přijel, chvilku jsem dělal pro ní. No a po nějakých vlastně měsíci ona řekla, mě to jako vlastně nebaví, tady ten systém, tady to prostě máš, dělej si tady, co chceš. Takže ona mi dala takové toto prostředí, kde já jsem najednou měl zaplacenou tu huť nebo to místo, kde jsem mohl pracovat, což je strašně jako finančně nákladná věc. A měl jsem tu možnost si vlastně s tím sklem hrát, aniž by byl nějak limitovaný časem, nebo takže já jsem tam vlastně byl zavřený a dělal jsem od rána do večera, jsem tam něco zkoušel, měl jsem asistenty, nebo vždycky jednoho asistenta, se kterým jsem pracoval, bydlili jsme v tom jednom baráku, kde jsme vařili a dělali sklo pořád. A pro mě to bylo strašně jako důležité místo v tom, že jsem vlastně měl tu možnost tam dělat ty chyby a učit se a dělat to furt dokola a vytvořil jsem tam úplně 90% vlastně do teďka těch věcí, co jsou k vidění nebo byly k vidění, tak většina je z té Aljašky. No a to studio už je prodaný teda, to už je přes 70 let a má hromadu vnoučat, takže se věnuje spíš těm prckům, ale v dubnu bude otvíračka a přijede. V dubnu bude otvíračka tady Malostranského studia na Kampě. Mluvím s Martinem Janeckým, sklářem a sochařem. Je něco, co se z toho skla nedá udělat? Ve smyslu uměleckém? Teď se bavím se sochařem, ne se sklářem. Snažím si to neříkat, no. Ale to toho foukaného skla jsem omezený tou velikostí, že samozřejmě nemůžu tady dělat 100-kilový sochy a takové ty věci, ale snažím se každý den, jako když jsem začínal, jo, že to je jedno, když si člověk má nějakou zkušenost 27 let prostě s tím, ty, no, když se člověk to snaží nějakým způsobem posouvat, tak každý den je vlastně na začátku, no, akorát má nějaké ty zkušenosti, se kterými může nějak pracovat. Martin Janecký, sklář, sochař, dneska nás hostí ve svém ateliéru na Kampě. Po mnoha letech se vrátil ze Spojených států. Co ten malý kluk, co na tom vnímá jako největší dobrodružství na tom skle? Já jako malej, teda táta mě moc do těch fabrik nebral, ale on fabriku postavil v tom 93. roce kousek od Poděbrad. Takže jak ty pece byly zapnutý, tak já jsem se tam furt jako motal, no, úplně od té otvíračky prostě a pro mě to bylo
Naprosto samozřejmě je úžasné místo, že všechno tam hoří a tam něco pálí a je tam hromada různých věcí, které jsou pro toho prostě malýho člověka nějakým způsobem fascinující a hlavně ty skláři, který pro mě byly taková vlastně rodina, ne, protože jsem trávil co nejvíc času tam, tím pádem jsem nemusel trávit času co nejvíc s mámou a s tátou, což bylo taky samozřejmě v tom v těch 13 letech úžasná věc. A byl tam samozřejmě takový ten hlavní mistr Karel Kromholz, pod kterým já jsem pracoval nebo se učil, tak tomu velice vděčím do dneška za to, že mě k tomu nějakým způsobem ved a ve mně nějakou tu lásku nebo tu fascinaci z toho řemesla nikdy jako nějak neudusal, jo? Což je jako, myslím docela zásadní nebo velice lehce dělatelná věc, jo, když... Mě by zajímalo, jestli vás zajímá to, co dělají jiní v tom vašem umění a jestli jste si někdy říkal, tak tohle to je teda velká frajeřina ve sklářství. No, to já teda jako mám strašně obrovský respekt před mnoha jako lidí, nebo mých kámošů, který to sklo dělají, nebo prostě různý jako Italové, co dělají benátské techniky, Američani. To jsou jako neuvěřitelní lidi a dělají to nejlíp na světě, takže jako velký respekt. No, takže to frajeřina je, všechno je frajeřina. Je tohle to místo, kde jste nejradši? Nebo chodíte na ryby, na pivo, nebo ještě nějaké jiné místo, kde si Martin Janecký odpočine? Já teďka jako mám suchý únor, ale jako nejvíc chodím odpočívat k Bílé Kůželce, tady vedle Karlova mostu. Tam. A jinak jsem jako většinou času tady. Pro mě to je jako opravdu vysněné místo a jsem jezdil jako malý kluk a vlakem a chodil jsem tady všude možně a pak žiju tady, já nevím, 13 let, 14 let v Praze. I během toho lítání a tak jsem jako tu základu měl tady. Takže jak já jsem nejšťastnější tady, no. Teďka myslím, že tady už se odsaď snad nehnu. Ještě mi řekněte, já jsem zjistila během našeho rozhovoru, že vy jste prudce kinetický typ, to znamená sedění pro vás je asi dost náročné, přesto, když jste vytvářel tu pravou ruku, tak jste přes hodinu seděl. Jak to jde? No já jsem, to je taky další věc, že to je jediná věc v mém životě, na kterou se můžu soustředit, jako je to sklo, takže to člověk, já fakt vydržím jako u toho sedět celý den, ale jsem velice rád, že s tím mikrofonem tady můžem chodit, no, jinak jako... Bych tady nevydržel, byl jsem párkrát v rádích, teda pod mě tam vždycky nějaký boudičce a to jsem tam jako po hodině myslel, že vyskočím, no, ale vydržel jsem. Tak já jsem ráda, že jste nás tady pohostil. Děkuju za trpělivost s námi a přeju vám, aby tady vznikly ty nejkrásnější věci a moc se těším na to, až je uvidím. Moc děkuji za návštěvu a přijďte zas. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se vám dnes daří.